7. března uplynulo 120 let od narození Jana Antonína Bati. Rekonstrukce městské sportovní haly se blíží do finále. A Otrokovická beseda chystá další ročník divadelní přehlídky Forbína. Dobrý den, sledujete aktuální zpravodajství televize Otrokovice. Letos si připomínáme 120 let od narození legendárního podnikatele Jana Antonína Bati. Právě při této příležitosti uspořádal Baťův nadační fond ve spolupráci s městem Otrokovice dvě významné akce. Jedna se konala v Otrokovické besedě a druhá ve Společenském domě. Studenti a studentky několika otrokovických škol zaplnili kongresový sál Otrokovické besedy do posledního místa. Při dvouhodinové akci pak zhlédli dokumentární filmy s baťovskou tematikou a mohli také besedovat s potomky Jana Antonína Bati. O úvodní slovo se postaral starosta Otrokovic Jaroslav Budek. Otrokovice si nesmírně váží možnosti uspořádat tuto konferenci u příležitosti 120. výročí narození Jana Antonína Bati. A to především proto, že Otrokovice Janu Antonínovi za mnohé vděčí. Vlastně můžeme bez nadsázky říci, že mu vděčí za současnou podobu. Dnes už jen málo kdo při návštěvě Otrokovic napadne, že ještě za počátkem 20. století bylo toto město jen relativně malou zemědělskou obcí. Tam, kde v současnosti jsou budovy bývalých Baťových pomocných závodů, velkolepá architektura Společenského domu nebo obytné čtvrtí charakteristických baťovských domků, byly tehdy jen velmi nekvalitní, silně podmáčené pastviny, takže ono příslovečné stavění na zelené louce v našem městě platí na 100%. V Otrokovicích v průběhu 30. let doslova na zelené louce vyrostlo celé průmyslové město. A nemalou zásluhu na tom má právě tehdejší šéf firmy Jan Antonín Baťa, čestný občan města Otrokovice. Myslím, že je to další krok k tomu, jak sdílet historii naší rodiny. A právě tato akce je proto pro nás obrovskou příležitostí a jsme velmi rádi, že můžeme být právě ve městě, kde před mnoha lety všechno začalo. I don't know, Mari, would you like to add anything to yeah, this? Yeah, sure. You know, I think this is very important for Je velmi důležité si připomínat historii Baťovy rodiny tak, jak ve skutečnosti probíhala. Proto jsem moc ráda, že se tady v Otrokovicích sešli především mladí lidé, se kterými jsme mohli mluvit o Janu Antonínovi. Historie se totiž často posunuje až na druhou kolej a to je velká škoda. Cítím se tady jako doma. Je tady skvělá atmosféra a jsem velmi šťastná za dnešní den. Dobrý den. Já zůstanu tady, ano, když dovolíte. Milí mladí přátelé, je mi velkou ctí, že jsem byl pozván na besedu o mé osobě. Chtěl bych tady pronést několik svých myšlenek. Především bych chtěl zdůraznit, abyste si vy mladí uvědomili, že ne každý zámožný je špatný a že ne každý nemajetný je světec, jenom protože nic nemá. O dva dny později se v koncertním sále Společenského domu konal veřejný seminář na téma letectví a Jan Antonín Baťa. Je to vlastně 120 let od narození Jana Antonína Bati. Jsme spolu vlastně pořadateli té konference, dali jsme na to záštitu, podpořili jsme tuto akci i finančně. Mě velmi potěšilo, že dnešního z té konference se zúčastnila i přímá vnučka Jana Antonína Bati, paní Dolores, která měla možnost zhlédnout tu reportáž o té elektře, které vlastně s níž podnikl tu obchodní cestu její vlastně dědeček. Tady v rámci té reportáže zaznělo dotaz, jak se vlastně cítili ti piloti toho 1. května v loňském roce, kdy k nám se vlastně přiletěli a předvedli tu elektru, tak bylo to o tom, že cítili ty emoce, že se vlastně vrací domů, jo, a i paní Dolores vlastně pozná, že byla dojata, že ty emoce tady jsou stejně jako u mě. Nádherná, já jsem se aj rozbrečela, víte, a tu krásnou práci, co ty lidi udělali, to úžasné, úžasné. Moc se vám děkujeme za tu akci celou, víte,
A já jsem se rozbrečela právě, protože Elektra se vrátila domů. Víte? To je... Letěla jste s dědečkem někdy letadlem? Ne. Neletěla, protože no, my jsme žili v Brazílii a tam podmínky byly trošku jiné. Ale on letěl právě k práci, řekněme. Ne? Ale neměla jsem tu příležitost s ním letět. Když byste zkusila vzpomenout, kolik Baťových měst jste navštívila v životě? Podívejte se, já jsem tady v Česku nějakých měst už navštívila, ale můj vlastně úkol je právě udělat tu divulgace těch měst, co založil v Brazílii podle velice těžkýma podmínkama a že dneska je skoro 40 000 lidí ubytovaní ve svých domů a farmách a tak, že? A to pro mě je veliká radost, aby jsem vám to taky mohla říct, že? To, že vy tady okolo 26 roků vůbec poslední fázi jeho života vůbec nic nevíte. A tak my jsme vám přinesli tu expozici 450 fotek, abyste trošku měli dojem, jak to všechno bylo. Jaký máte nejkrásnější zážitek s dědečkem? Spousta jich. Hlavně, když jsme byli děti a hlavně, když byly Vánoce a když někdy chtěl právě psát a my jsme dělali kravál, jak jsme byli děti, že? A když nás prosil ticho a to nešlo, tak se k nám přidal. To byly ty krásné zážitky. On byl velice takový sympaťák, byl vysoký, měl silný hlas, modré oči a byl takovou energii velice krásnou měl, víte. Nikdo nemohl být blízko jeho smutný nebo že nic dělá, víte. Když někdo nic nedělal, tak okamžitě mu našel práci. Na seminář do společenského domu zavítali také majitelé a piloti legendární Baťovy Elektry. Nepřiletěli jsme letadlem, protože nemáme zimní pneumatiky. Ne, to je samozřejmě vtip. Počasí v těchto měsících je takový, že ta jistota toho dobrýho počasí je tak malá, že jsme to ani neriskovali, takže nebylo v plánu ani přiletět letadlem. Přijeli jsme autem, vezli jsme spoustu věcí, které s Elektrou souvisí, ať to jsou věci, které se odmontovaly při rekonstrukci, nebo knížky, které vznikly právě po rekonstrukci Elektry a díky Elektře, medaile, trička a další věci, které vytváří a komponují tu radost teda, a ten příběh, který kolem Elektry je. Příběh Elektry se začal psát jenom Antonínem Baťou, který byl první majitel toho krásného stroje, psal se rok 1937. Tato konkrétní Elektra výrobního čísla 1091 byla náhradou za první Elektru, kterou používal. V té době používal více do letadel a byl to vizionář. Hlásal poučku, nemáme moře a vzduch patří nám, už věděl, že globalizace je něco, co nastupuje, potřeboval zkrátit čas, zkrátit vzdálenosti a letectví bylo v podstatě novým způsobem dopravy, který to umožňoval. Elektra sebou nese mnoho příběhů, které byly mezi Janem Antonínem Baťou a námi, kteří jsme 12. majitelé tohle výrobního čísla. Ten náš příběh začal odkoupením od původního majitele a následnou náročnou rekonstrukcí pětiletou, která stála spoustu finančních prostředků, ale myslím si, že ta radost, kterou to letadlo, krásné letadlo přináší, je satisfakcí a neopakovatelné. V loňském roce na 1. máje měli lidé možnost zhlédnout Elektru při příletu do Otrokovic. Dočkají se dalšího příletu? To je v plánu, nicméně ne každý rok. Jednak by ta Elektra trošku zevšedněla, což nechceme, a pak jsme limitovaní naším volným časem. My to všechno děláme ve volném čase. A toho máme v poslední době příliš málo, protože pan profesor Bejček má svoje obchody, já jako profesionální pilot
Milan Vacík jako profesionální pilot, jsme na 120% plníme plány v našich mateřských firmách, které nás zaměstnávají, takže toho volného času je málo, ale doufám, že si najdeme někdy příště čas. Kdy to bude, nevím, mluvilo se o tom, že každých 5 let. Není vůbec náhodou, že město Otrokovice se významně hlásí k životnímu výročí rodiny Baťů. V roce 2014 to bylo 120. výročí narození Tomáše Baťy nejstaršího a v letošním roce je to 120 let od narození Jana Antonína Baťy. Město Otrokovice, odbor školství při této příležitosti s fondem s nadačním fondem Jana Antonína Baťy připravilo spoustu krásných aktivit pro občany města Otrokovice, ale také zejména pro naši budoucnost, žáky a studenty středních škol. Měli jsme možnost zorganizovat odbornou besedu na téma československá baťovská města, kde jsme měli možnost, nebo žáci měli možnost besedovat s příslušníky rodiny Jana Antonína Baťy, s paní Dolores, s Johnem Nešem, s Marianou Neš. A myslím si, že to byla velmi erudovaná odborná beseda, kde byli přítomni také pan doktor Ševeček a pan doktor Jemelka ze Státní akademie věd České republiky, ale také rektor univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Dále jsme měli možnost společně s nadačním fondem vyhlásit výtvarnou a literární soutěž. Výtvarná soutěž byla pro žáky základní škol 6. až 9. ročníky, literární soutěž pro žáky středních škol a já musím poděkovat za velmi příkladnou reprezentaci našim žákům, protože první místo v celostátní soutěži výtvarné získal žák Jan Vidlák, Honza Vidlák ze základní školy TG Masaryka, takže já bych mu tímto chtěla velmi poděkovat a poblahopřát, protože přímo na té odborné besedě nebyl. Dále jsme měli možnost zde na Společenském domě zorganizovat doprovodnou akci ke konferenci 120 let Jana Antonína Bati v sekci letectví, kde jsme měli možnost, anebo naše pozvání přijal naši přátelé Nikola Lukačevič a pan inženýr Bejček, piloti, a pan Bejček, konstruktér letadla Lockheed Electra, kde Otrokovjané i všichni ostatní měli možnost v minulém roce v květnu vidět konkrétně přistání letadla Elektra po 80 letech u nás v Otrokovicích. Já si toho moc vážím, že a dalších spoustu lektorů, kteří zde byli pozváni a kteří zde měli erudované příspěvky, já si toho velmi moc vážím a moc bych si přála, aby tato historie a tyto kořeny, abychom předávali právě naší mladé generaci, a to si myslím, že se nám podařilo a daří. Rekonstrukce sportovní haly se pomalu, ale jistě blíží do finále. Při kontrolním dni se o tom přesvědčili zástupci města a na místě nechyběl ani náš televizní štáb. Tak jak vidíte, tak probíhají aktuálně dokončovací práce na stavbě haly. Nejvíc dokončovacích prací vzhledem ke klimatickým podmínkám, které pořád nejsou vhodné pro dokončování venkovních prací, probíhají uvnitř. Tam uvidíte, jakým způsobem finišujeme, jakým způsobem dokončujeme tady tyhle práce, a chystáme lití sportovní podlahy, ke kterému samozřejmě budete přizváni. Očekávaný termín dokončení? Očekávaný termín dokončení je dle aktuálního harmonogramu, který máme s městem, s tím, že vnitřní práce v podstatě už dneska jsou před dokončením, venkovní práce jsou závislé na klimatických podmínkách, které budou v březnu a začátkem dubna, řekněme. Vyskytly se v průběhu dosavadní stavby nějaké komplikace? Komplikace se samozřejmě vyskytly tak jako při každé stavbě. Aktuálně je to zejména počasí a klimatické podmínky, které nám neumožňují dokončovat venkovní práce.
Tady tyto práce samozřejmě budou dokončeny, jakmile to bude možné. Ve vnitřku haly, ve vnitřním prostředí samozřejmě některé komplikace byly, většina se nám jich podařila překonat. Největší komplikace, která je spojená se změnou konstrukce podlahy, je zvýšená vlhkost v hale, která ještě k dnešnímu dni není ideální pro to, abychom mohli lít tady tuto sportovní podlahu. Dům dětí a mládeže Sluníčko se v Otrokovicích těší velké oblibě dětí i rodičů. Proto jsme zajeli za jeho ředitelkou, abychom zjistili, jaké má v nejbližším období plány a jestli už se chystá na letní prázdniny. Další půlrok nás čekají samé zajímavé akce, vychází nám Sluníčko a Sluníčko už začíná být také v přírodě. I když v přírodě jsme taktéž i v zimním období, tak jako začneme asi velikonočními dílnami pro školy, potom budeme mít velikonoční dílny, takže tady budeme upevňovat tradice. Co se týká zábavy, tak se potkáme na karnevalu, a to v divadle Zlín, konkrétně Tučňáci na Arše. Čeká nás noc s Andersenem, velikonoční řádění, pozor, ale na dopravním hřišti, poněvadž dopravní hřiště a táborovou základnu už připravujeme na různé akce. Další zajímavá akce nás čeká také v Tlumačově, to je velikonoční zajíček. Co se týká dubna, tak tam máme krásnou akci pálení čarodějnic, ale spouštíme úplně pro veřejnost otevření dětského dopravního hřiště, a to od 3.4. Co se týká táborové základny, tak tam budou probíhat také už jednotlivé akce. Také budou zahájeny různé dopravní soutěže, protože Dům dětí je specialistou v tomto oboru, takže se už budeme potkávat přímo na dětském dopravním hřišti. V dubnu nás čeká 7.4. obrovská soutěž o pohár starosty obce Tlumačova. Je to soutěž aerobiku a tam se utkáme ve skupinovém sportu. Kdo nás navštíví, je Hanka Kinichová, cvičitelka a autorka charitativního projektu Hejbejte se, také David Holzer, trojnásobný mistr světa, takže svoje dovednosti děcka mohou ještě získat také od nich, a my jim děkujeme také za účast. A vzácným hostem je Kristýna Kloubková, moderátorka Televize Nova, takže i tady těchto hostů si užijeme. Z minulosti se mě velmi líbilo a mám radost, že nás tady tito mistři sportu vlastně potěšili tím, že bychom s nimi mohli i vystupovat, co se nám také velmi líbilo. Další obrovskou akcí je také oblastní kolo v dopravní soutěži. V květnu nás čeká akademie, čekají nás výstavy u příležitosti 40. výročí založení Domu dětí a mládeže Sluníčko Otrokovice. A čeká nás velká narozeninová oslava, a to 3.6. v parku u polikliniky, kde bychom vás rádi pozvali, abyste s námi ochutnali toto nádherné výročí a vůbec tu činnost s námi, a zařádili si s námi, zasportovali. Takže to by bylo strašně fajn, kdybyste za námi přišli a zachovali nám přízeň. U příležitosti 40. výročí vlastně už akce plánujeme od února, kdy vlastně ten dům vzniknul. Co nás čeká dál? Červenec, srpen. Červenec, srpen, tak to je 16 táborů. 3 pobytové a zbytek jsou tábory příměstské. Zase nás čekají výlety, zábava, sport, turistika, historie. Tady si děcka doplňují v kompetencích všechny možné obory, ať je to ekologie, ať je to technologie, ať je to výtvarný obor, řemeslný nebo třeba čtenářský a další. Tady je neomezená možnost, děcka se těší, a důkazem je toho, že některé tábory byly obsazeny během pár minut. Ještě je pár míst volných, takže hurá na ně a těšíme se na léto. 1. března vypršel absolventům základních škol termín pro podání přihlášek na střední školy. Jak si v tomto ohledu vede Otrokovická střední průmyslovka, nám prozradil ředitel školy Libor Bazel. Přihlášek se nám letos sešlo přibližně stejně jako v loňském roce, je to necelých 200 přihlášek. Z toho máme zhruba polovinu přihlášek na studijní obory, na naše maturitní 4-leté obory, a zhruba polovinu přihlášek na učební obory. Tak obecně lze říct, že nabízíme samozřejmě
kvalitní výchovně vzdělávací program. Ten, když říkám slovíčko kvalitní, tak je to samozřejmě podpořeno tím, že máme velmi dobré samozřejmě technické zázemí a máme kvalifikovaný pedagogický sbor, který se bude samozřejmě žákům 100% věnovat. Abychom je ještě více přesvědčili, protože v téhle chvíli jsou to přihlášky, které ještě nejsou zápisovými lístky, tak bychom chtěli všechny rodiče ještě v průběhu měsíce dubna, někdy na začátku, pozvat k nám do školy a ještě jednou jim ukázat školu a pobavit se o jednotlivých konkrétnostech, jednotlivých oborů, tak, aby si mohli opravdu říct, že pro vhodný výběr toho daného oboru udělali prakticky vše. My jsme škola, která je známá tím, že se účastní poměrně hodně různých akcí, které se konají samozřejmě mimo hlavní vzdělávací program. Jezdíme do zahraničí, naši žáci mají možnost vycestovat do několika různých států Evropské unie v rámci různých programů, které tady máme, ať už jsou to programy zaměřené samozřejmě na environmentální prostředí, a nebo programy zaměřené na různé typy výuky. Rovněž tak naši pedagogové získávají právě zkušenosti s tady tímhletím, takže o to více a kvalitněji můžou vyučovat. Dále samozřejmě pořádáme různé akce typu krajská kola různých soutěží. Teď v březnu jsme tady měli například Enersol. Naši žáci postoupili do celostátního kola, které se bude konat za 14 dní v Plzni. Děláme samozřejmě další akce pro školu nebo respektive v rámci školy pro veřejnost, například klasickou Noc alchymistů v listopadu, která samozřejmě je už tradiční akci a zase letos určitě proběhne, a další akce. Máme teď v této chvíli nakročeno k tomu, že budeme mít nové prostory pro dílenskou výuku, pro odborný výcvik, bude se dostavovat, ale nejenom, že vzniknou nové budovy, ale také plně kvalitně vybavené budovy, takže máme teď nebo respektive probíhá výběrové řízení na dodávku interaktivních panelů, na dodávku nového vybavení cvičných kuchyněk pro naše kuchaře, číšníky, na další výukové prostředky a pomůcky. Teď mám velkou radost z toho, že z největší pravděpodobností vyjde projekt Polytechnika a naši žáci, a nejenom oni, ale i žáci ze základních škol místních, se mohou těšit například na přenosné planetárium, které bychom chtěli pořídit. Takže těch novinek, které nás čekají v tomto roce a v příštích letech, je poměrně hodně a vždycky máme vlastně na mysli právě to zkvalitnění výuky. Vaše škola je vyhlášená úzkou součinností s budoucími potenciálními zaměstnavateli s průmyslovými firmami. Budete v té spolupráci pokračovat i nadále? Jednoznačně. Myslím si, že opravdu to spočívá v tom, že žáci, kteří mají odborný výcvik, tak se nejprve něco musí ve škole naučit, ale snažíme se je co nejdřív do těchto firm dostat. Má to obrovské výhody, protože samozřejmě si sáhnou na nejnovější technologie, které my z principu tady ve škole nemůžeme mít všechny. Dále potom samozřejmě seznámí se s tím pracovním prostředím, ve kterém potom budou trávit zbytek života, a v neposlední řadě potom firmy mají také možnost si tady tyhle ty žáky takzvaně osahat a říct si, ano, tohle je kvalitní žák, který by mohl být naším zaměstnancem, a už si ho třeba i v průběhu jeho studia ohodnotit. Otrokovická beseda po roce opět chystá divadelní přehlídku Forbína. Letos se návštěvníci mohou těšit na výborně obsazený a hlavně pestrý festival, kde nebudou chybět komedie, drama i například pohádky pro děti. Dámy a pánové, rád bych vás pozval opět do divadla, do velkého sálu Otrokovické besedy, protože od 15. do 18. března máme pro vás opět připraven tradiční festival amatérského divadla Forbína 2018. Začínáme už ve čtvrtek ráno představením pro školy, reprízou krásné pohádky Sněhová královna, ale už ve čtvrtek večer je první amatérské představení, je to divadelní spolek Kroměříž se slavnou francouzskou komedií Na útěku. Rozhodně si nechte ujít. No a v pátek už jedeme naplno. V pátek večer nás čeká tradiční česká klasika Mariša. Divadlo 6. května Holešov pojalo tuto klasiku netradičním způsobem. Je to díky spolupráci s režisérem Konrádem Popelem. Mariša opravdu taková, jakou jste ještě neviděli.
sobotu večer tradiční návštěvník přehlídky Forbína, divadlo nahodilých ochotníků Vizovice neboli Dno s další adaptací slavné hry z pera Járyda Cimrmana Vražda v salonním kupé. A v neděli, pozor, mimořádně dopoledne, zakončíme představení pro děti, ale i pro rodiče a jejich příbuzné, tatínky, dědečky, babičky, sousedy a tak dále, nádhernou pohádkou s hudbou Jury Pavlici Jak se bubnuje na princezny. Dámy a pánové, Forbína 2018 od 15. do 18. března. Nenechte si ujít. To byla poslední zpráva. Přeji vám hezké jaro.